Aneto, che tali? Contro la tozzicazione! A riclay, devo no! Zkoušej to břicho, zkoušej to, má vaši záda. Chodí to tam, jo? Zkoušej to na břicho a má vaši záda. Na tu hlavu se vyprní teďka. Pojď na střed, na střed. Pojď to, má vaši. A noha za to. Hned noha, hned tam. Zdělá to zkus. A břicho, běh, břicho. Já už jsem delší, Miki, využij to, že jsi delší. To má vaši na břicho. Nečekej, noha, noha, noha. Se vyprní teďka, jo? Vlast to přifilmovala vlastama, vyprní se už na ní. Bo to na hře a skončíš. Je Ziggy a Kubziko na vaši záda. Ty kontruj jako Kubziko! To jsme jeli celou dobu! Nečekej, nečekej! Jseš delší, Miki, Ruka! Začínej Ruko! A Ziggy a Kubziko, pěkně tvrdě! Pojď, Miki! A zase čekej! Pojď, pojď! Ziko! Pojď znova! Hop! Davaj, to je ono! Pojď, pojď! Viki, pojď, jej, davaj, davaj! Pojď, ale pojď, nečekej, jdou! Viki, pojď! Nemáš čas, ty zem, Viki, pojď! Viki, pojď! Viki, 10, dělej! Hej! Viko! Viko! Viki, pojď, pojď, pojď! Hej! Ještě! Nemáš čas, ještě pojď, nemáš čas! Hmm.